Prostřednictvím vlastně těch panenek se děti učí porozumět jednak sobě samým, ale také i světu kolem nich. Agáta je 4letá holčička, která vyrůstá v dětském domově spolu se svojí sestrou Beatou, která je starší, 2 roky. Rodiče se o ně nestarají. Ty panenky dostanou paní učitelky ne už takhle zhotové, ale vlastně každou tu panenku si vytváří sami. Agáta je holčička hodně aktivní, ráda si hraje v bahně a v lese, hodně jí věci zajímají. Tím, že vlastně panenka sem přišla, tak se otevřela komunikace třeba s rodiči, s nimiž nebyla tak navázaná. Persona dozím umožní se vyrovnat se všemi těmi otázkami, které přicházejí a které nám vlastně přijdou z našeho pohledu banální, ale pro ně jsou zásadní. Péťovi jsou 3 roky a začal chodit do školky nově. Učitelka říká, že se mu smáli kvůli tomu, že má brýle. Přece mu by dokázali pomoct, kdyby chodil k vám do školky. To byste řekli těm ostatním. Aby toho nechali. No, myslím si, že jí to pomáhá ve vztahu ke druhým dětem. Že jak jsou na to víc zaměření, že jsou vnímavější k tomu, když se někde něco děje jakoby nespravedlivýho, že to zná už z toho, tak že na to reaguje, že z toho všimne možná víc.